Dobrý den, zdraví vás Martina z Brna a tentokrát uvidíte ve videu o včelce, jak testujeme čtenářskou gramotnost právě pomocí tohoto programu a smart notebooku. Pojďme se tedy podívat na stránky www.včelka.cz. Já mám na tento program licenci, takže už jsem se zaregistrovala. No a dnes vám ukážu takovou malou ochutnávku z cvičení na interaktivní tabuli a je to slovní hra trojice. Všechny tyhle ty hry pro děti musím ocenit, protože můžou pracovat ve skupinkách s interaktivní tabulí anebo s tablety a program dokonce i pochválí, pokud budou mít správné řešení úkolů. Takže já nejprve stisknu reproduktor a v tomto cvičení dochází k propojení zvuku, to znamená sluchu, zraku a ještě čtení, protože hledáme obrázek a poté ještě budeme hledat slovíčko. Velice pěkná aktivita pro děti je také malované čtení, kdy můžete pracovat i s jejich pamětí, nechat děti si přečíst text. No a například v tomto článku měli za úkol zapamatovat si co nejvíce zvířat a potom je nakreslit. Ale nyní už pojďme k samotnému zapojení smart notebooku a nahrávání žákova čtení. Vidíte, že jsem si vybrala aktivitu porozumění krátkému textu a tato aktivita je rozstříděna do několika obtížností. Podle toho vy si můžete vybrat ten příspěvek. A já už se teď přenesu zpátky do smart notebooku, kde si otevřu panel digitalizace obrazovky. Posunu se na prázdnou stránku a tento panel, který je aktivní, i když pracuji například na internetu nebo kdekoliv jinde, tak využiji právě k tomu, že si část textu přenesu právě na stránku do smart notebooku a budu si tam zaznamenávat chyby, které žák bude dělat při čtení. Výborně. Panel digitalizace obrazovky mě už přenesl tenhle ten úryvek článku. Já můžu využít digitální inkoust k tomu, abych si například označila, že žák seká ta slova, nebo že několikrát opakuje slabiky a podobně. Také samozřejmě můžete využít přidání zvuku k obrázku, a to tím způsobem, že označíte objekt a přenesete se do rolovacího menu, kde je možnost přidat nahrávaný zvuk v délce až 1 minuty tímto tlačítkem. Takovéhle propojení se smart notebookem je velice užitečné. Můžete to využít například při třídních schůzkách, ukázat anonymně rodičům nejlepšího čtenáře, průměrného čtenáře a podobně. Děkuji vám za pozornost, přeji vám, aby vám včelka fungovala tak výborně jako nám a u dalšího videa se těším na slyšenou.